Krajský úřad se má starat o rozvoj regionu na všech frontách. Zajímá ho také vodohospodářská infrastruktura. Na její výstavbu a rekonstrukci vyčlenili krajští radní pro rok 2016 téměř 19 milionů korun. Prioritně se peníze využijí na vodovody, tedy zásobování pitnou vodou. Kraj ale myslí také na kanalizaci, a to hlavně v obcích, kde žije méně než 2000 lidí. Do roku 2010 musely být odkanalizované obce nad 2000 ekvivalentních obyvatel. Bohužel tam je jeden velký problém, že ty menší obce mají menší rozpočty a ta kanalizace je tam často stejně nákladná jako u těch větších. Další krajský dotační program pomůže starostům s obnovou obecního majetku a se zpracováním územních plánů. Čerpat z něho můžou opět malé obce do 2000 obyvatel. Je tam asi 4 nebo 5 aktivit, na které lze čerpat finanční prostředky z programu na podporu obnovy venkova, jako je úprava veřejných prostranství, místní komunikace, chodníky, sportoviště a tak dál. Alokace v tomto programu na rok 2016 je asi 28 milionů 300 tisíc.